Zdravím všechny, tentokrát to bude model auta Dodge Viper STR10. Stavebnice je od firmy Revel a je v měřítku 1:25. Jak můžete vidět, jednotlivé díly jsou pečlivě zabaleny v několika tisáčcích a podle návodu začnu se stavbou motoru. Na oddělení dílu z rámečku můžeme použít malé štípačky a nalítky pak začistit ostrým lamacím nožíkem a smírkem. V plánu má každý díl své číslo a písmenka značí barvu, kterou nalezneme v tabulce. Pro snadnější orientaci si barvy můžeme k písmenkům dopsat. Na drobné díly je skvělé hřitké lepidlo od Ganze Mr. Cement S. Stačí jednotlivé díly přiložit k sobě a štětečkem namočeným do lepidla nanést na díl, které krásně zateče do spar a vytvoří pevný spoj. Revel Contacta je lepidlo na větší plochy a místa, kde je potřeba větší vrstva. Nedávno jsem začal používat řídky tmel od Ganze a rychle jsem se oblíbil. Dobře zakryje spoje a dobře se následně brousí. Tmel můžeme používat obdobně jako barvu. Nanesu ho na štětec a jemnými tahy zakryji spoje obou dílů. První menší úprava na modelu. Velmi typické otvory v kapotě jsou ve stavebnici celistvé a proto je nutné je odvrtat. Dobrým pomocníkem je v tomto případě mikrovrtačka Proxon a s diamantovým nastavcem. Plast vrtačkou pouze stenčím. Pravý tvar otvoru vytvořím následně skalpelem. Po dokončení následně udělám stejným způsobem všech 6 otvorů na kapotě. Teď začnu s kompletací podvozku. Nutné je lepit pouze díly, které budou mít stejný odstín barvy. Následně bychom mohli mít problém se do některých míst se štětcem dostat. Zadní kufr je ve stavebnici v možnosti, že se dá otevřít. Bohužel moc dobře nesedí a je lepší ho zalepit a zatmelit.
Poprvé vyzkouším na sucho sestavit celý model. Vše sedí jak má a můžu začít barvit interiér. Jak už je zvykem, všechny díly přestříknu základovou barvou Surfacerem. Dobrý pomocník je Surfacer ve spreji, který celý proces urychlí. Jak můžete vidět, Surfacer často odhalí různé škrábance nebo špatně zatmelené místa. Další variantou podkladové barvy je Surfacer do Airbrushe. Výhoda je nízká cena, lze korigovat vrstvu nanesené barvy a je odolnější. Používám ho na více detailní díly, jako je třeba tento motor. Pro docílení perfektně čistého povrchu Surfacer zbrousím smírkovým papírem o zrnitosti 1500. Skvělá stříbrná barva, kterou použiju na motor, je Mr. Color. Má velmi jemný pigment a velmi dobře kryje. Tuto barvu doporučuji ředit originálním ředidlem od Ganze. Akrylovými barvami Citadel a Vallejo začnu barvit jednotlivé detaily motoru. Další úpravu, kterou jsem dělal na modelu, byly brzdové disky. Vystřihnul jsem je z duralového plechu a ve vrtačce naznačil stopy po brzdění.
Disky, podvozek a ostatní díly jsem nabarvil černou barvou od Tamiya XF1. Jednotlivé přístroje na palubní desce jsou vytištěné na otiskovém arčíku, proto je jednoduše sejmeme a vložíme na správné místo. Pomocí černého voše od vajecha naznačím stíny. Bezpečnostní pasy ve stavebnici nejsou a proto je vyrobím z kousku látky, kterou nařežu na proužky a nalepím na sedadlo. Pomocí Greenstuffu, což je modelovací hmota, následně vyrobím přesky. Který stavím je Viper ACR-10 STRX, což je závodní verze Viperu. A proto budu muset udělat pár menších úprav. Jednou z hlavních je bezpečnostní klec a absence jednoho sedadla. Na klec jsem použil staré špice z kola, které jdou dobře tvarovat v kleštích. Lepil jsem je následně gelovým sekundovým lepidlem. Takto nabarvený motor je moc fádní a použiju olejové voše. Odstín Umbra Palena od Umptonu a ředidlo od MIG Production Funer for Washes.
Wash nechám zaschnout 5 až 10 minut a následně setřu vatovou tyčinkou. Motor je hotový, stačí už jenom přidat výfuky, které jsem nabarvil černou lesklou barvou a nastříkal chromovou barvou od Alcadu. Motor mi připadal strašně tmavý a proto jsem vystouplé místa naznačil tmavě šedou barvou. V opravdickém autě je spousty různých hadiček na drátku a proto se budu aspoň částečně snažit je tam přidat. Vhodný materiál pro tento účel jsou různé drátky a vodiče. Po nabarvení brzdicích desíček budu mít hotový interiér. V dalším díle stavby se pustím na barvení kapoty, tištění vlastních obtisků a celkové dokončení modelu. Moc děkuji za zhlédnutí videa a malá ukázka hotového modelu na závěr.